Zdar, tady Starojda, vítám vás u sobotního videa, vítám vás tady ve svém volebním rušku. Už to z toho dělám takový tradiční místo, tady prostě najít nějaký jako zajímavou kompozici je trochu složitý. Zároveň to je zajímavý video v tom, že mám za dveřma rodinu, nikdo nespí, takže snad mě nebude nikdo moc vyrušovat, když tak to budou nějaký střihy a tak. Ale jdem k věci, dnešní téma je vlastně zase politický a je to zamyšlení nad tou teďka s debatou prezidentskou, co byla v Liberci, protože jsem na ní koukal a byla dobře udělaná. A celkově zase nad těma prezidentskýma kandidátama a volbama. Dobrý je, že jsem teďka si udělal názor vlastně na všechny ty kandidáty, tak nějak, už mám pěkně zaškatulkovaný, ale jsou tam i nějaký překvapení, jo. Kdo zná mý preference, tak jakoby tuší, jo, protože Fischer a Topolánek, ale ty ani nejsou v titulku videa, jo, protože chci zmínit i některý ty další. Ale jo, jdem k věci, abyste tady nemuseli koukat na tenhle ten trochu horší obraz, protože světlo a tady českou kvalitu, tak tam budu dávat nějaký prostřihy z toho, abyste to měli trošku jako tematický. Tak jo, tak jdem na to. Tak první, co řeknu, je o té celé debatě. Já tak nějak jsem si teď nenašel, kdo to úplně pořádal, ale promítal, vysílal to DVTV, byl tam Veselovský jako moderátor a byla dobře hodně udělaná ta debata, jo. Protože jich tam je prostě, kolik je, 2, 4, 6, 8, 9 kandidátů a prostě se bavit se všema, aby to bylo vyvážený a tak, tak je to těžký. Jo. A byly tam takový dobrý elementy, který mě na tom bavili, že vlastně ten Veselovský, vždycky, když bylo nějaký téma, tak to uvedl otázkou, kde měli říct ano, ne, jenom odpovědět, což se jim občas dařilo, občas ne. A potom se o tom tak nějak bavili, kde prošel všechny, vždycky buď z jedné strany nebo z druhé strany. A pak když měl tu stejnou otázku třeba, tak když už byl v půlce těch dotazovaných, tak ji třeba trošku pozměnil, jo, aby prostě aspoň to bylo zajímavější, aby ji posunul dál, jak to on říkal, když oni se k tomu vyjadřovali, více mě furt stejně, ale že to bylo zajímavý. Když vybíral, jakoby je na střídačku, tak se snažil, aby to bylo vyvážený, když pak byly dotazy z publika, kde chtěli, aby se ptali konkrétních lidí, oni se chtěli zeptat všech, tak třeba on někoho vybral a aby nevybíral furt Drahoše nebo někoho, tak to bylo docela vyvážený a samozřejmě Veselovský je hodně, hodně velký profík, takže to bylo taky přirozený, prostě vtípky občas a tak, takže jakoby v tomhle super, takže pokud jste tu debatu neviděli a nevadí vám 2 hodiny jakoby si to vyslechnout, tak zrovna tato je podle mě dobrá, i abyste se dozvěděli víc něco o těch kandidátech, každý se tam podle mě projevil v tom, jaký je. Hodně se jakoby odkopali, když to tak řeknu, takže to určitě stojí za to. Tak to by bylo k té debatě a teď si projdeme ty jednotlivý kandidáty. Já je mám pěkně po pořadě podle abecedy, tak jak seděli a ke každému něco řeknu. Tak jo. Tak první Drahoš. Já ho fakt nemám rád, jo, tak nějak. Jak jsem už to říkal už nedávno, že cítím tak intuitivně, že dopadne špatně a že prostě mu nesedí to, jako všichni strašně propagujou a KDU-ČSL teďka se za něj postavila. A on prostě fakt je to takový studený čumák, jo. A teď si mě to došlo, on fakt působí tak jakoby arrogantně, jo. Když občas reagoval na ty otázky, tak to bylo takový, jo, on se ho tam na něco ptal Veselovský, že něco je v ústavě a on, no já vím, že to je v ústavě, ale něco takovýho, jo, že úplně se tak jakoby nafouká, tak jo, takový jakoby nafoukanej trochu, jo. Ale vůbec ho neznám osobně, ale takhle prostě na mě působí a ty lidi, když ho budou volit, tak taky budou takhle první signální, takže fakt jako bacha na to. Ty jeho názory jsou takový prostě obyčejný, jo, zároveň, jo, není za ničím moc tak jako zvláštní, má, podle mě je zvláštní jen tím, že je právě takový, že byl, no, je takový proti Zemanovský, jich je hodně, jo, ale že má za sebou jakoby tu akademickou jako zkušenost, nebo že je nějaký taky jako vážený, ale to je tak podle mě jediný, co tam jakoby do toho dává, jo. A zase se projevilo to, co jsem já viděl v tom jediném rozhovoru, po kterém ho nemám rád, že se tak jakoby vykrucuje, jo. Dostal tam otázku, jestli není jeho slabinou, že ho sponzoruje Sekera, který byl v nějakých odposleších s tím, s nějakýma těma mafiánama, teď si nespomenu. Jestli to není jako jeho slabina, že prostě má takovýto sponzorský dár a on prostě nejdřív, než na to odpověděl, tak ještě chtěl odpovědět na tu předchozí otázku a tak nějak se z toho vykrucoval. A jakoby, že ten jeho tým to jakoby prověřuje všechno a prostě nevyjádřil se přímo k tomuhle, jo, že to tak jako bobkycel celý, to je přesně taková, jakoby taková trošku ta sliskost, jako politici to dělávají, ale tady asi to chce něco jiného, takže Drahošem to nevidím vůbec pozitivně, jo, to je podle mě taková nafouklá bublina, která prostě pak splaskne. Další vedle něj byl Fischer, jo, to je vlastně jeden z mých favoritů a vlastně tady se mi taky líbil. Jo, co způsobil teda tak jako intelektuálně, on je fakt jako chytrý, jo, že měl takový jakoby trochu pronikavější ty svoje názory, nebo mluvil o těch věcech trošku jinak než ty ostatní, ale jakoby, jak jsem mluvil o tom v tom videu s Topolánkem, jo, že on není prostě jako lidový, je zase takový moc intelektuální,
a jakoby nebude to úplně ono, jo. Zároveň působil, nebo takhle, jo, třeba žena říkala, že jí nebyl moc sympatický. Tam byl totiž moment, že on tam docela zdůrazňoval to, jak měli vlastně postiženýho syna. On jim nějaký syn umřel, tak já nevím, jestli to byl tenhle ten. A jakože to bylo trošku až na sílu, jo. A jako na jednu stranu může jim to dát nějaký jakoby, takový jakoby soucit, nebo je to nějaký příběh a ty kandidáti potřebují příběh, ale že to nám na to jakoby tlačilo trošku moc, no. Ale tak jako záleží, jak to na koho bude působit, mě to jako zase tak úplně nevadí. Občas prohodil nějaký vtípek, jo, byl takový pohotovej a zase dobře, docela efektivně zdůraznil tu svoji velkou kompetenci, co má, že fungoval na tom vlastně hradě za Havla, že jednal jakožto velvyslanec prostě v Elizejském paláci ve Washingtonu a tak, jo. Takže v tomhle tom zapůsobil docela dobře, ale toho moc jakoby zmiňovat nechci. Ten u mě zatím nějak neklesnul, takže jako v pohodě. Další byl Hanik. Ten nevím, to je ten za ty rozumný, myslím. A jak to tady mám? No ten se tak jako právě dobře odkopal, jo, totiž, protože to je jeden z těch, ještě tam je pak jeden, který vlastně budou brát hlasy Zemanovi, jo, protože on hodně tam zdůrazňoval jako Vyšegrád, že když se ptali, kam byl na návštěvu, tak on že byl Slovensko, Polsko, Maďarsko, prostě jako Vyšegrád. Pak když se ptali, koho by, jestli mají někoho, koho by volili v druhém kole, když by se tam nedostali sami, že jo. To všichni, já nevím, koho bych volil a tak, záleží na situaci a tenhle řekl, že by volil Zemana. A zároveň, když se podíváte na jeho stránky, jakoby o něm, jakoby vize, jaký by byl prezident, takže prezident by měl být nekonfliktní, neměl by vyvolávat konflikty, neměly by být negativní emoce a tak. A to přesně Zeman stělesňuje, on by mu dal hlas, jo. A ještě byla vtipná scénka, když se tam ptali, to byla otázka, stojíte ohlasy těch lidí, kteří prostě psali ty hejtovací příspěvky u té fotky z té teplické školy, jak tam jsou ty cikánský děti, vietnamský, arabský a tak. Takže někdo ne, někdo jo, protože jo, že je chtějí třeba konvertovat. A on prohlásil, já jsem tu fotku neviděl, já prostě sociální média nesleduju. Jo, takže buď fakt ho to minulo, ale pochybuju, ale prostě to úplně taková jako zase sliská odpověď. A takže je to prostě ten, co bude brát hlasy Zemanovi, takže ho klidně volte. Jo. Ale prostě ten se tak jako právě odkopal takovej, ale aspoň má jakoby takovej svébytnější názor. Jo. Když vemu pak toho Hinka nebo někoho, tak ten za způsob byl trošičku jiný. Další na řadě byl Hilšer, seděl vedle něj. Ten byl zajímavý zase, ty jeho názory zase byly takový výraznější, nebyly to takový prostě středový povrchní, jak třeba trošku toho Drahoše. Ale on tam fakt působí jako takový junior, jako Benjamínek, takový do počtu vlastně, jo. Že prostě mezi těma serióznějšíma pánama, oni jsou takový třeba mohutnější, on je docela hubenej, což mě je sympatický, tak prostě působí tak jako do počtu, jako vůbec mi nepřijde jako prezidentský kandidát vlastně, jo. A možná jsem to ovlivněný ženou mojí, která to taky tak nějak jako říkala. Ale fakt tam působil spíš takový jako do party, no. A i kvůli tomu, že, nebo kvůli tomu. On to je nějaký si, takový se z něj rodí takový velký spojenec prostě Horáčka, protože Horáček mu tehdy scháněl podpisy, teď se zase nějak sebe zastávali, o to řeknu toho Horáčka, jo, takže to je zajímavý element, že tyhle dva k sobě tak jakoby tíhnou, no. Další je právě Horáček. A ten mě jakoby hodně příjemně překvapil, jo. Já to řeknu rovnou, jak jsem měl ty svoje dva favority, jako mám Fischera a Topolánka, který mě tak jako zajímavě baví, a Horáček mě bavil ze začátku. Pak jsem ho odsuzoval ve videích, si možná pamatujete, že to je takový jakoby měkký trochu, takový jako chlapeček, že prostě je to takový, no jako že je měkký takový, no. A i ta jeho minulost je taková kontroverznější, že nemusí vůbec fungovat, ale prostě tady mě fakt dost dobře překvapil, jo. Za prvý, úplně, já nevím, jestli to je tím nástupem Topolánka, ale on přišel úplně do takový bojovnější jakoby polohy. On byl jako možná vždycky, jo. Ale prostě když třeba teďka něco říkal, tak on se úplně posunul na ty židli dopředu a měl úplně takový bojovný gesta. A byl v tomhletom takovej jakoby drsnější, jo. Pak to zmíním nakonec ještě tu jeho bojovnost, ale líbilo se mi třeba, nebo to, co se mi líbí, a ono to je znát už dřív, to bylo znát z něj dřív, ale on si prostě dělal fakt dobře domácí úkoly. A ne tou tu ústavu, přesně v kterém článku je co. Takže to tam vždycky citoval, takže na to byl připravený. Což je jakoby zase rys toho jeho, jakoby když teda někde hrál sázky a tak, tak když sázíte třeba ty sport a tohle, to já jsem to nikdy nedělal, ale je evidentní, že základem toho je to jakoby velký studium, prostě nastudovat si přesně, jak to chodí ty principy, sledovat ty statistiky a pak jakoby zaměřit se na tu analýzu hlubokou a připravit se na to. A vlastně veškerý jakoby proměny, který můžete podchytit,
na který se můžete připravit, tak do ní, tak ty musíte na maximum jakoby splnit, jo. Takhle já jsem třeba řešil na vejšce písemky nebo nějaký seminární práce, když třeba bylo 5 bodů, se dalo dostat za formální úpravu, jo, že bude správně řádkování, jo, že bude správně formát stránky, tak to jsem vždycky dělal dokonale, jo, protože to jsou zadarmo body, jo, to nemusíte nic vymýšlet, ale podcenit to se nevyplatí, jo, a to vám přesně dělá. A to se mi líbilo, že i dostal otázku na svou minulost, jak se přesně ptal na ty slabiny Veselovský, tak se psal, není vaše slabina, že jste v nějakém rozhovoru prohlásil, že jste se živil vlastně černýma sáskama za komunismu. A on úplně bylo vidět, že přesně to ví o téhle slabině a ví přesně, jak odpovědět. On řekl, takhle to nebylo, já jsem se tím neživil, živil jsem se jako spisovatel písniček pro hudku a tohle, takže hned zdůraznil tohle tu pozitivní stránku. Ale že prostě se v tom prostředí pohyboval, protože byli na, buď jste šli, korobalovali s režimem nebo ne, a on, protože byl vyčnívající, tak o to více ponořil do tohle těch jako undergroundů takových, a právě kdy probíhaly ty černý sásky a tak, že se tam jakoby skryl, a že prostě to není jeho slabá stránka, ale že to je jeho velmi silná stránka, protože díky tomuhle hráctví se naučil důležitý věci, jako že se mají dodržovat pravidla, jo, že když se řekne nějaký slovo, tak si člověk má za ním stát a tak. Jo, takže úplně to přirozeně celý ten argument prostě převrátil na druhou stranu. Takže zase to je element těch domácích úkolů, že fakt jakoby je dobře na to připravený. A jak já jsem častěji mluvil o tom, že mám rád, jak dělají tu kampaň ty lidi a podle toho se rozhoduju, tak on prostě tu kampaň má fakt promyšlenou a jde do ní dobře. Ještě jsem chtěl zmínit tu bojovnost, protože se stala taková aférka, tu trochu odkročím od té debaty. Teď, jak byl 17. listopad samozřejmě, tak proběhla scénka na Václavském náměstí v Praze, že tam prostě byla nějaká akce a ty organizátoři se rozhodli, že tam nechají promluvit nějaký prezidentský kandidáty, ale že se rozhodli se prej z důvodu, že mají málo času, že vemou jenom 3, každý mu dají 5 minut jenom. A museli vybrat jaký 3, takže vyberou ty 3, který jakoby jsou nějak spojený s těma událostma 17. listopadu a nejsou tak protěžovaný v médiích, že nejsou tolik vidět. Takže vybrali Jelšera, Fischera a Drahoše. A Horáčka třeba ne, jo. A on o tom psal na svém Facebooku, že se mě na to lidi ptají, proč jsem tam nebyl a nějak si nestěžoval, ale pak lidi v komentářích to řešili, že prostě Drahoš, který v 17. listopadu o něm není ani někde zmínka, tak samozřejmě jako tak spousta znáchc není, ale ten se nějak extra nepřičinil. Zároveň rozhodně u něj neplatí to, že nemá prostor v médiích, ten je prostě protlačovaný, já ho vidím furt, jo, na aktuální CZ prostě, já furt se o něm někde píše, citují se jeho tweety a tak. Takže prostě to je taky podezřelý a stejně Hilšer i nabídnul jim, protože je kámoš Horáčka, že polovičku svého času nechá tomu Horáčkovi a to ty organizátoři odmítli, jo. Takže prostě tohle má takovou zajímavou pachuť toho zase protěžování toho Drahoše, jo. Ten je tomu prostě podkopává nohy v mých očích určitě a podle mě se to, mu to pak sečte, že ty lidi mu to z více elementů té volby se to složí tak, že mu ty lidi ten hlas prostě nedají z různých důvodů. Jo. Takže to byla ta epizodka, jdem zpátky k té debatě. Další byl ten Hynek, ten je zajímavý, Hynek je za realisty, jo. Ten byl teda zajímavý, jo, ten se tam taky dobře odkupal, protože prostě je z nich všech to je největší prostě populista, jo. Podle mě teď hraje na tu stranu, jak říkal Okamura, že oni podpořejí toho, kdo bude zastávat jejich program, tak on možná jakoby hraje na tuhle stranu, že si řekl, že toho využije, jo. Ne, že je úplně prostě takový jako náckovský, ale prostě má takový jakoby ty lidový populistický názory přesně z tohohle ranku. Ale neříkám to ani moc negativně, třeba byl dobrý v tom, že při představování se jediný postavil, jo, že se hnedka tím zaujal. Nebo když odpovídal, tak mluvil jakoby k těm lidem, jo, že oni odpovídali spíš se bavili s tím Veselovským a on jako mluvil k ním, to je taky super. Jako, jo. Ale třeba se naštval, bylo to tady s tím, kdo se tam naštvával. Jo, to bylo ono. Třeba se ptali, bavili se o tom referendu, byla tam otázka, jestli by dovolili, o obecný referendum, jestli by dovolili a tak se tam machrovali, kdo ví, že v ústavě už to je, není a tak. Ale i se tam někdo vyjádřil, pár lidí, že vlastně to referendum je takový nebezpečný, že ty lidi prostě o těch tématech nevědí, mají o tom rozhodovat a jsou lehko manipulovatelní. A on se hned vůči tomu ohradil, že prostě tady vás lidi, vás jako voliče tady podceňujou, jo, že vy máte volit ve volbách třeba prezidenta, nebo ty strany, tak na to jste dobrý. Ale když máte o ničem rozhodovat, tak na to už jako nemáte, jo? Že jakoby to takhle zjednodušil. Přitom já se s tím názorem na referendum docela stotožňuju, jo. Protože prostě při těch volbách se volíte ty zástupce, kteří mají rozhodovat o těch tématech za vás. A když se má řešit konkrétní téma, ať už nějaký mezinárodní, nebo prostě nějaký zásadní národní, nebo bezpečnostní, jo? Nebo já nevím, jaderný energii třeba. Když měli na Slovensku referendum, jestli by tam chtěli mít skladovat jaderný odpad na území a tak.
No, tak to jsou takový fakt jakoby témata, kde se může stát lecos, kde se strašně rychle to mínění veřejný může překlopit a je to prostě nebezpečný takový, no. Ty parametry, jestli to bude schválený, tak ať se nastaví dobře parametry a uvidíme, jako no. A určitě budu pro referendum na odvolání Okamury, že jo. Jestli prosadí odvolatelnost politiky. Takže on to takhle jakoby hnedka jakoby populisticky překroutil. Nebo když se ptali, do který země by jeli po zvolení, tak on řekl, že by jel hnedka. Ani ne na Slovensku, že by jel do Bruselu, aby tam Junckerovi řekl, co si o něm myslí, že teď si Češi zvolili prezidenta, který si nenechá prostě jako srát na hlavu a tohle a tamhle to, a že Juncker nikým nevolený prostě, a to rozjel tam takovou desérku, že ho musel prostě Veselovský pak zastavit, že vůbec neodpovídá na otázku, že. Takže prostě zase jo, Evropská unie, Juncker, že ten za všechno může, jo, že nikým nevolená komise, přitom ta komise je volená samozřejmě s tím Evropským parlamentem, asi tak nějak to je, jo, takže ho nevolej přímo lidi, ale volej ho ty politici, kterými si volíme. A kdo tam přesně poznamenal vtipně, nebo to byl Fischer nebo někdo? Že třeba problém náš teďka je, že nemáme ve vládě nikoho, kdo by mohl zvednout telefon a zavolat tím svým evropským partnerům, protože neumějí ani anglicky, že jo, ty kmitíci prostě v té naší vládě. Teďka Babiš, ten schopný toho je, ten tím i machruje, že má v Evropě kámoši, tak aspoň, že tak, jo. Jo, ale prostě ta naše pozice v Evropské unii je taky blbá v tom, že my jsme tam strašně neaktivní a jsme prostě takhle připostraný v rohu. Jo, ale takže Hynek se v mých očích takhle se jakoby odkopal a zase to je dobrý v tom, jako zároveň je dobré, jak je těm lidem, jako já mu to neberu, jo, prostě jenom to je jiný názor než můj. A zase to je někdo, kdo bude třeba brát hlasy tomu Zemanovi, takže to je rozhodně super, takový lidi tam jsou samozřejmě potřeba, aby v první kole náhru Zeman nedostal 51% nebo něco takového, což asi nehrozí vůbec, jo, ale k tomu se ještě dostanu, Zemanovi. Tak, to bude dlouhý, no je jí hodně, no. Kulhánek byl další, to je ten, co byl ve Škodovce, myslím, jo. A ten tam i přímo jednou řekl, že vlastně propaguje tu svoji stranu ODA. A působil tam jen takový jako milý děda, jo, něco trošku, jak jsem mluvil o tom Hilšerovi, tak tenhle taky byl takový do počtu, že vůbec jako ani nekandiduje na prezidenta tam vypadal, jo. Ten byl tak v klidu povídal, měl takový obyčejný názory a prostě nějak to nehrotil a tak, no. Takže to byl takový jako milý děda, ten prostě taky tak jako vyšumí, ten podle mě neosleví vůbec nikoho. Ten asi bude mít, jakoby, že třeba bude nemít lidi hlasu, jo. Takhle mě přišel. Ale je to i jeho vinou. No a poslední, kdo tam byl Topolánek, který seděl teda úplně na konci a ten prostě byl taky dobrý, jo. Ten furt zůstává v té roli, to je jedno z těch mou dvou favoritů, protože on má takový obyčejný jakoby názory, ale je strašně upřímný, on mluví fakt za sebe, svojí pusou, takovou tou jeho a prostě tak nějakým způsobem vyčníval z toho, jo. Že mluvil podobně jak všichni ostatní, ale trošku jinak, jo. Víc k věci, jo, do detailů dokázal rozebírat ty politické věci nějakým způsobem, rozpovídat se. Když dostal příležitost, tak se rozpovídal, když ho Veselovský utnul, tak on se jako omluvil, že jako jo, že byl prostě takový jakoby pohotový v té diskuzi. Dobrá byla, když tam řešili silný, slabý stránky, tak se ho ptal samozřejmě na Dalíka, tak to měl už taky připravený odpovědi, já nejsem Dalík, já jsem Topolánek a že to zase nějak řekl taky jakoby, že ho mrzí ten proces a tohle, že kamarád, ale že prostě to respektuje a tak. A pak tam dostal z publika nějakou otázku, jakou nepříjemnou, což on řekl, samozřejmě ne všichni mě musíte mít rádi, ale jakoby proč on si myslí, že on je zrovna ten dobrý, jo? A tak tam velmi důrazně zdůraznil jakoby ty své politické kompetence, jako co všechno dělal, jo? Že řídil Českou republiku, řídil Evropskou unii chvíli, než to Paroběk rozpustil, že jo? Že vyjednával prostě krizi mezi Ukrajinou a Ruskem, plynovou a tohle a tamhle, že si myslí, že tyhle, že to jsou velmi silné stránky jeho, které snad i převáží nějaký ty jeho slabé stránky, jo? Takže jakoby ty svý slabý stránky nezahlazuje, ale prostě nějakým způsobem prostě o nich ví a pracuje s nima a prostě jde do toho, no. Občas měl ty jeho hlášky, abych ho zase nevychoval, takový jako zase na sílu trošku, že o první mámě, jak tam mluvil, on říkal ty svý ženě, že to bude první dáma, první máma, tak to tam jakoby zase zmínil, ale bylo to zase takovým tý lidový notě, jo, takže to třeba na ty lidi nějakým způsobem bude fungovat. Zase ten si jako v mých očích nějakým způsobem nepohoršuje. Než přijdu k závěru, tak ještě zmíním je posledního kandidáta, co tam nebyl, což je samozřejmě Zeman. To tam měli taky otázku, nevadí vám, že tady Zeman není a on většinou jim to vadilo. To je ta jeho taktika, že on nejde do těch diskuzí. Jo. Asi se tak říká, že to je ze dvou důvodů. Za prvý, že by to nezvládnul třeba fyzicky zdravotně, že by to bylo unavný vždycky. Tam sedí dvě hodiny a jejich hodně těch debat. A druhá věc je ta taktická stránka, že on vlastně tam nemusí se s nikým konfrontovat, lidi jeho názory jako znají.
a dobře se to projevuje, to psali v Respektu pěkně, mě to tak jako by ukotvili, že on vlastně, když je někdy na těch meetingách, někde na náměstí a nechá tam mluvit i ty svý kritiky, jako třeba teďka, jak tam byl ten hladovkář, nevím, jak se jmenuje, asi si jíšte děcka, co? Tak někdo mu řekne nějakou kritiku a do mikrofonu a odevzdá mikrofon a Zeman prostě na to může odpovědět svýma slovama a už to není diskuze, on má vždycky poslední slovo, takže vždycky to on je schopný rétor, tak nějakým bonmotem a něčím to prostě tak řekne, ani ne bonmotem, on má nějaký silný argument, že jo? Takže to vždycky jakoby vyhraje vlastně tenhle spor, má poslední slovo, takže to funguje, jo? Ale já si prostě myslím, že mu tohle dost výrazně podrazí nohy. Že těch debat bude tolik a ty debaty budou takhle, jestli budou takhle kvalitní, tak hodně lidí prostě si fakt jim přijde, nebo snad to takhle zahrajou i pak jakoby tu kampaň ke konci, že prostě, že to zahrajou na tu jeho slabost a nějakým způsobem se mu to prostě vymstí. Jo. Tohle si myslím, že nebyl nakonec dobrý tah. A pokud na to přijde on sám, tak to třeba přehodnotí a do nějaký závěrečný debaty půjde, jo. Nebo v druhém kole, že třeba do těch debat půjde, kdyby nešel ani v druhém kole, tak si myslím, že nemá jako šanci, jo. Jo, ale kdo jsem já, že jo, on má určitě nějaký chytřejší poradce z Ruska, tak. Tak jo, přejdeme k závěru. Hele, závěr, jo. Nejdřív první šíbená věc, protože oni seděli podle té abecedy. A já, když jsem si to sepisoval, tak jsem zjistil, že vlastně 9 nebo 8 z 10, teda 7 z 10, končí H po H, to je docela brzo písmo v abecedě, že jo. Takže Drahoš, Fischer, Hanik, Hilšer, Horáček, Hinek, jsou tam 4 na H. Pak je Kulhánek, který je taky docela jakoby blízko v abecedě uprostřed, a pak až je Topolánek, jo. Takže když se řadíte jako podle abecedy, tak to je takový zajímavý vzorec. Ale to je detail, no. Co chci říct, jo, a já už jsem to zmínil, že vlastně z této debaty mě hodně bavil ten Horáček, který si zase jakoby, jak jsem ho měl z začátku rád, tak teď mě zaujal zase znovu. Líbí se mi, jak připraveně jde do té kampaně a docela bojovně. Jo, i se to projevilo při té aferce s tím Facebookem, kde se tam opřel teda s tím Václavským náměstím, že se trochu opřel i do Drahoše a tak, protože ví, že vlastně Drahoš je před ním, že jo. Že jde do toho dobře, jo. Takže ho chci začít víc sledovat a vidíme, jak mu to půjde, no. Takže vlastně z těch dvou favoritů mám teda ty tři, toho Fischera, kterýho bych volil nejradši, ten se mi líbí nejvíc, jo. Ale je mi relativně jasný, že to asi nemá šanci vyhrát, jo, protože ta volba bude na takový lidový sféře. No a právě lidovější jsou tyto plánek s tím Horáčkem, který každý má svůj nějaký příběh. Horáček se třeba líbí teďka ženě a hlavně si přesvědčit, aby šla volit aspoň prezident, jo, že ona volby moc neřeší. Takže na tohle vlastně koukala tak trochu se mnou a Horáček se jí tam líbil, tak to jsem jí říkal, jo, v pohodě, to je dobrý. Ona nechce politika žádnýho, jo, jakoby, že má pocit, že ty politici jsou prostě taková ta, to je dost další jiný názor, jo, že ty politici jsou taková chamrač, jo. Tak já jsem říkal, no vidíš, Horáček, ten si na tom zrovna staví tu kampaň, že je úplně jako nezávislý, že úplně mu nikdo nic neplatí, že je úplně transparentní a tak, takže jakoby to je relativně dobrá volba. Takže ten se tam tu cestu našel, no a pak tento plánek je ten svůj, takže uvidíme, jak se to vyvine dál, no. No. Tak jo, to by bylo všechno, zase další politický video. Díky za pozornost, pokud se vám můj rozbor líbil, tak hoďte lajčík a pokud vás to zaujalo, tak se podívejte na tu debatu, link je v popisku, je to na DVTV, určitě je to fakt dobře vedený, zajímavý, jo, já nevím, která byla debata předtím, nějaká taková ta na té právnické fakultě, to jsem ani celý neskoup, to bylo jaký, já nevím, mě nezaujalo, jo, ale tady to bylo dobře moderovaný a šlapalo to, dalo se na to koukat v pohodě. Takže i tam pak jsou tam pak ty otázky z publika, bylo to vtipný a tak, takže to stojí za to. Tak jo, to už je všechno, mějte se a uvidíme se u dalšího videa. Čau.